Liberci i Jihlavě šlo ve vzájemném zápase o hodně. Domácí bojují o účast v evropské lize. Hosté zase potřebují každý bod v boji o záchranu. A oba týmy jsou ve formě. Liberec vyhrál 3 z posledních 4 zápasů. Jihlava vytěžila stejný počet vítězství z posledních 5 kol. Jako první zaútočila Vysočina. Petr Šulek neposunul míč nalevo na Janiho Urdinova, který se mu nabízel, ale vystřelil sám. A Tomáš Koubek musel poprvé na zem. Ani dalekonosná střela Zdeňka Folprechta gólem neskončila. Liberecký záložník netrefil bránu. Rovněž spoza vápna zkusil pohnout ukazatelem skóre Herolin Šala, ale zamířil jen doprostřed brány, kde byl připravený Jan Hanuš. Krátce na to se ve slibné pozici dostal k míči Josef Bazal. Jeho střelu z otočky ale zlikvidoval liberecký golman Tomáš Koubek. Největší šanci dosavadního průběhu zápasu připravil Egon Vůh pro Zdeňka Folprechta chytrým přiťuknutím hlavou. Desítce v modrém dresu ale sjel míč po nártu a skončil vedle brány. Ve 34. minutě ztratili jihlavští míč na půlce. Radim Brajte chytře patičkou uvolnil Herolinda Šalu a nejaktivnější hráč první půl hodiny poslal míč přesně k tyči brány hostů. 1-0. O 10 minut později si Herolin Šala naběhl na pěknou přihrávku Egona Vůcha, propálil vyběhnutého Jana Hanuše a svým druhým gólem zdvojnásobil vedení Slovanu. Jihlava chtěla odpovědět hned, prudká střela Janiho Urdinova však proskočila vedle liberecké brány. Krátce po přestávce pěknou přihrávkou uvolnil Marek Bakoš Egona Vůcha, ten pláchl Lukáši Vaculíkovi, ale Jana Hanuše z úhlu prostřelit nedokázal. Tohle byla velká šance. Jihlavský gólman si pak poradil i s hlavičkou Zdeňka Folprechta v 56. minutě, za to defenziva Vysočiny nestíhala. Hosté se konečně dostali k ohrožení liberecké brány v 64. minutě, když z dálky napřáhl Petr Nerad. Jeho dělovku Tomáš Koubek vyrazil. A o minutu později si snadno poradil i s přímým volným kopem Lukáše Vaculíka. Na 3-0 pro Liberec mohl zvýšit mladík Matěj Pulkrab, který dorazil do prázdné brány střelu Marka Bakoše. Asistent Robert Hájek mu ale chybně odmávaným offsidem první ligový gól sebral. V 86. minutě Marek Bakoš přesnou přihrávkou našel ve vápně rozběhnutého Jana Sýkoru, ten si ale ve slibné pozici ukopl míč. Už v nastavení se do šance protlačil Dmitrij Jefremov přes Jiřího Krejčího, ale sám před Janem Hanušem vypálil vedle. Liberec si zasloužil ještě výraznější vítězství než 2-0, ale i tak si na 4. místě vypracoval 7-bodový náskok před Slaví. Jihlava zůstává hluboko v boji o záchranu. Redaktor deníku Sport Hinek Preisler ohodnotil úroveň zápasu 6. Za nejlepšího hráče vybral logicky Herolinda Šalu, tomu dal 8.